60 poštam do poručenja. Ale prvním jsem tam hodně fetiš, věřím. 27, 56, 74, 21, 93. Mě nesludí na mimika. Co? Viděl. A je zvuk. Na hajzlu? Zvuk. Co, se děláš děrech na dovolenou? Kdo? To tam dají slyšet zvuk? Ne. Jo. Ne, to by tam nabíhá reklama, víš, čaká. Jo, půjdeme zítra už. Kdo? Reklama. Tak nafotit to jde těžko, protože to mám od strán. Tenko 71 strán zatím. Ta černá louka, myslím zase někdy v srpnu a doví, kde člověk zase bude, že? My jedeme do Liberce. S kým? S Rodou jsem na 3 dny. Jo? Co tam je? My tam máme toho kamoša, co on tu chodí a on tam má být 2+1 a má úplně prázdný jeden pokoj. Tak si tam, já mám patrou plus toho Rodu, znám Valendu a normálně tam můžeme přespat, víš, a jedna hrady. Že on tu taky je každý měsíc. Jo? A s ním bude pobyt na hrady tež? Ne, on si dělá svoje, on je v robotě. No, večer nám otevře být, my tam přespíme, najíme se. A co nějak je, postavě? Co? On si říkal, že on je IT. Ano. No, tak kam chodíte? Ne, on tu chodí robit a on tu přespí, no víš. Aha, že má jakoby v Ostravě práci, jo? Aha. To je divné, že? Jako centrála, chápeš? A oni každý má svůj kraj potom. Oni prodávají barvy laky. A každý... A nemáš nějakou burzu? To asi ne. Nemá moc burzu? No možná jo, ale my jdeme do Liberec až. Jo, tak, to znamená do Liberec. To je daleko. No.
Já jsem podíval, víš, tam, ale nebudu tu zase asi. Podle počasí, pokud bude ty dny pršet, tak nemůžeme jet, je? To ještě nemá cenu. A kde chcete jít, na nějaký hrad, jo? Mm-hmm. No, na asi 15 hradů. Ty jo. Možná 20. Jsi blázen. A proč ti to líbí, jakože jich tolik vidíš? Ty to musíš letět, ne? Tak máš drahou cestu, tak vždycky to bereme. Já vím, jakože na jednou. Jako více, no, tak... A nezbíráš si aspoň něco? Pohody mám, no. Jo? Mhm. Musíš bírat magnetky. Oni ani nemají, většinou pohody mají všude. No, pohody jo. To jsem měl taky bordel, tam taková bedna. Já tu bednu asi, ty o té televize. No, jo, taky. Tak už asi taky stejně vracet nebudem, tak sklepy, nemáme kde.